Kladno dneska bylo odpadní do poslední minuty jasně lepší a jsme táhli už od začátku za kratší konec. Přijeli jsme se, že tady budeme dobře bránit, že nebudeme foulovat. Do 9. minuty máme 3 vyloučení a Kladno to nastartovalo. My v té formě, co teď jsme vůbec jako nemohli být ústavný soupeř Kladno. Tak já jsem rád, že jsme získali 3 body, protože jsme s Ústím vlastně ještě nevyhráli. Vždycky to dopadlo, takže bylo prodloužení a nebo penalty, takže jsme rádi, že jsme vyhráli za 3 body.